Zdravím všechny, udávám pevnost a já vás tímto vítám u nového videa. Dneska to bude také video z jiného formátu. Teďka jste si již možná všimli, že mám teda dost zeditované videa, ale jsem si jistý, že tady, kdybych dělal nějaké ultra sam efekty, tak je to úplně docela zbytečné, protože si myslím, že novinky mají být informativního charakteru. co samozřejmě tady zde zajímá, je podívat se na novou verzi 1.16 a nějaké teda ty první zmínky a věci, které se zde nacházejí. Jak se můžete vidět, jsou se takové nové povrchy a chtěl bych tady to dnešní video vlastně udělat takový jistý názor na 1.16 tedy na prvotní změny se snapshotů, nejsou tu teda všechny změny, které budou, ale tenhle celý update se týká týká především nedru a tak bych se teda dneska podíval vlastně na to, co za první novinky, či věci nám tady dneska bylo přichystáno, či se nás týká. Takže víte, prostě už aj tyto bloky vypadají teda docela dost zajímavě, a upřímně sám jsem byl novinkama překvapen. Já jsem tak nějak jako tu 1.15 nějak nezaregistroval, byly tam nějaké změny textur. I teď, jak hrávám ty starší verze, tak vidím, že třeba i ty lesy teď vypadají úplně jinak. A akorát mi přijde, že ten Minecraft jak je bez takových těch shaderů, mi přijde takový strašně moc zatmavený, že je takový malo saturation. Jako, nevím, no, ale třeba já bych úplně nejraději tu mlhu dělal, třeba nebo něco takového, Biome Blend. Aha, jasně, tady se člověk můžu přepnout vlastně klasický vzhled Minecraftu, což je teda dobré. A uznávám, že to docela suprové ale stále nějakým způsobem narážím na to, že v dálce vidím nějakou mlhu, což mi teda v Minecraftu přijde takové dost zvláštní a že tu mlhu vidím vlastně takhle blízko. A já jsem teda spíš zvyklý na ty shadery. No, nebudu teda dneska řešit ten vzhled toho Minecraftu, ale spíš tady půjdeme na ty změny. A začal bych asi celkově blokama. Podíváme se schválně, co tady máme za bloky. Každopádně máme tady spoustu nových bloků, itemů, možností, funkcí do hry. A jsem si jistý, že tady dneska nezměním všechno, ale řekněme, že proto, abychom se nějak dále mohli posunout dále, tak je dobré se na tyhle věci podívat. Máme tady takový Ancient Debris. Tyhle bloky se vlastně budou nacházet v Nedru, do kterého se teda brzyž podíváme. Mají podobnou odolnost, jak obsidiány, řekněme, že prostě nemůžou zhořet v Lávě ani nějakým ohněm. Nejlepší vykopat vlastně diamantovými nástroji, a proto takové zajímavé bloky. Však uvidíte brzy samý, hele, v tom Nedru. Pak tam má takový speciální bazalt, je to takový blok, ze kterého jsou vlastně tvořeny takové bazaltové sloupce, které také uvidíte brzy v nedru a řekněme, že vlastně se generují v takových soulsendových oblastech, takové zajímavé oblasti, které nové tři přibyly. Zatím teda tři, jo, může to všechno změnit, neříkám, že to takhle musí být vždycky, ale tyhle sloupce, které uvidíte poté v nedru, budou teda rozhodně zajímavé a brzy vidíte, jak říkám, no. Pak zde dále máme nějaký blok of netherite. ten se vycraftí za pomocí devíti netheritových ingotů, které zajímavě kraftí teda. Jak můžete vidět zde na obrazovce, takový zvláštní crafting. Pak zde máme takové speciální povrchy, je to něco jako taková nedrová hlína, nebo tak nějak by to nazval. Řekněme, že tahle se bude v takovém speciálním warped lese, to bude takový les teleportu, kde se budou objevat endermeni a nějaké další bytosti. Také se k tomu dostaneme a podíváme a samozřejmě i Crimson. Je to všechno takové, řekněme, že to vypadá trochu jak modpack, ale není to modpack, ani žádný čarovný Minecraft, což je docela takové zajímavé. A pro mě jakožto člověka, který nějakou dobu teda nekoukal na žádné nové verze, dosti zajímavé. Ale, ale pokud si říkáte ty vole, to sakra je v těchto nových verzích, tak bych tomu na vašem místě asi dal šanci, protože jako až to vidíte sami ty novinky, vypadají teda skutku zajímavě. Jo, už to není ten Minecraft, co to bylo dříve, už nějakou dobu, už od té doby tady v čele, nebo já nevím, u změny. změn, já jsem třeba sám zůstal jedna 12 dvojce, jako takové docela dosti spolehlivé verzi i po stránce modpacku a dalších, ale určitě se nebráním ani tomu vlepšení té vanily a těchto věcí. Samozřejmě servery tady tohle určitě mají rády, že jsou další novinky a že opět budou muset předělávat spoustu mini her, já nevím, různých nastavení a podobně, no ale i tak. Jinak je tady taková zajímavá zvláštnost, že existuje takový speciální Soulfire, to je tež takový prostě i blog, nebo jak to nazvali, je to takový, to je taková druhá vlastně varianta ohně, který by měl teda hořet věčně. A samozřejmě máme tady Warped Ward blok. Asi víte, jak v važinách vypadají stromy, že se potom lepí takové ty vajny no, klasické, tak v nedru je to něco dosti podobného. To jsem takhle rychle jenom sfoukl, teda tyhle nové bloky, protože těch informací je spousta. To jenom proto, abyste věděli, co vůbec za ty bloky teda konkrétně je. Samozřejmě k těmto blokům také existuje to, že když třeba napíšu Warped, tak k tomu samozřejmě existují i případné tyhle různé varianty a architektonické prvky, které můžete moc využít, což je docela fajn, jo, třeba Představte si, že máte, máte prostě zkrátka takové nové biomy a od toho prostě i tyho, já to vypadá docela epicky, ale upřímně ty dveře, krása. Já si myslím, že tady tohle je určitě pro Minecraft dobrá novinka a změna. A nebudeme zůstat v overworldu, ačkoliv jsme teda ještě neprošli ani itemy, které jsou nové, což tak můžeme jednoduše rychle nakouknout, jako takhle. Už jen proto, že máme třeba i novou druh, jako jsou torčky a tak, další věci. A dokonce bylo i řečeno, že mají být já nevím, různé druhy barev než mají být snad fialová a podobně, to je úplně neskutečné. Jinak ten Shroom Light je takové speciální nedrové osvětlení a je to něco, já způsob Glowstoneu, jinak bychom byli jakože takhle jistí. Jak můžete sami vidět, že teď tahle Soulfire točka není až tak moc nějak efektivní, asi bych ji při, přirovnal k té Restoneové, nebo přijde mi, že tak nějak, no, možná, možná něco víc svítí, ale není to tak nějak extra, jak ta normální klasická točka, ta je teda daleko teda efektivnější, co se týče světelnosti. Co se týče teda těch itemů, tak zde máme teda nové ty netheritové armory a všechny ty věci z těchto materiálů. Hele, block of netherit, máme tu nether ingot a nederit scrap, který se vycraftí za pomocí tohoto následujícího craftingu, který vidíte na obrazovce. Máme tady teda netheritový sword a další teda věci, helmetu, nástroje, nevím všechno co možné. Řekněme, že to vychází z diamantového, když si schválně dáme Uh, já radši nechám oboje, protože bych to mohl třeba zdrbat. A dáme si crafting table, tak vám můžu ukázat, že se to vlastně craftí. Je to takové další vylepšení vlastně těch diamondů, takže dokonce lepší jak diamondy, jo. Víte, jo, takým způsobem se craftí. Má to lepší ochranu toho armoru, dokonce i proti knockbackům. Samozřejmě tyhle všechny armory, nedritové a podobně, co tady vidíte sami, tak mají vždycky větší o jeden damage, větší než všechno ostatní, kromě třeba hou, tedy tyhle motičky mají všechno vždycky větší, když se podíváte na srovnání, jo. Schválně vám tady dám diamantový meč, aby, vám bylo jasno, víte, jo. Vidíte, že tam je větší damage akorát o jeden. Takže je takový jistý upgrade diamondů, což je teda docela zajímavé, protože po celou dobu existence Minecraftu byl vždycky diamond armor jako nejlepším armorem v Minecraftu. Ale proč ne, vložně, proč ne? Asi nějaký upgrade to určitě potřebovalo, teď předtím všichni běhali v modrém, teď budou všichni běhat v černém, no takovém, nebo šedem, šedem no spíše teda. A co se týče ještě itemů, tak bylo samozřejmě předáno nové vajíčko na hoglina a od itemu se už rovno můžeme přesunout, to je na vypnutí počasí, protože mi to tady docela štve. <laughs> nám tady nebude chcát za krkem, ty vado. No takže máme tady novou potvoru, je to takový hoglin, jo. Co se hoglina, je to taková potvora, která nám dropuje Rotten Flash, Nejdříve se uvažovala, že bude agresivní, ale teďka vypadá to, že, je neutrální od této snapshot verze, takže schválně můžeme to zkusit takhle ještě zmáčku, se nás nějakým způsobem bude sama bojovat. Vidíme, že je zcela neutrálním mobem, až teda na tohle zombíka, ten má s námi asi nějaký vloženě problém. Netuším, asi se mu to naše video nelíbí, nebo těžko říct, takže dokonce dva jo, ale vy jste teda teda, tahněte tady do lávy, ale žádná taková paráda. No jo, vidíte sami, že Soulfire, i když se asi nějakoby zapálíte, tak hoříte oranžově, což je takovou zvláštností normálně, no jo. A jo, tak tyhle potvary, hugliny jsou docela takový na pohodku, no. Jož už už Maria, budete mi tady otrovovat, že na no taková, hele, nedrit sword a pojďte, hele. Čtyři zombíci, jo, to jsou challenge. Wow, hej, ale docela dobré to je. Už takhle otestuju, tak je to docela silné. Zombíci, ty jo, se mi můžou bát normálně. No posekal jsem je s jedním normálně srdíčkem. Musím uznat, že teda tyhle nové zbraně a celkově ty equipy mají něco do sebe. A nyní nás čeká velmi nedrová cesta, kterou jsem tady slyšel už od samého začátku. A takže si půjdeme do toho nedru podívat. Myslím si, že daleko zajímavější, než jenom kecat do tom nedru, co je v něm. Bude lepší se tady doma je zaletět podívat a celkově si prohlédnout ten nedr. Tady už vidíme Warped Forest. Víte, jak to nějakým způsobem vypadá. Původně nedr vypadal asi nějak takto. Tady se to až to moc nezměnilo. Ale musím uznat, že tenhle Warped Forest teda vypadá v skutku zajímavě. Je taky docela zvláštní, že tady přidali spavnutí Endermenů a dalších podobných. A není to teda jediným, řekněme, že takovým biomem, který přidali vás tady do Minecraftu. Ale jako musím uznat, že to vypadá teda fakt dobře. Je to teda můj první pohled na tuto novou verzi, kterou osobně takto prohlížím. A samozřejmě, pokud byste si taky chtěli tenhle snapshot zkusit a celkově tyhle verze nové, tak v Minecraftu musíte povolit snapshot verze a můžete si také testovat, a pronikat vlastně do toto Minecraft kouzla. Je to teda hodně zvláštní a načekal jsem to třeba horší, jsem si říkal ty jo, nová verze 1.16, co to zas do bude ty vole za verzi, ale nakonec si teda musím uznat, že jako nevypadá to až tak špatně, tady dokonce nějaký sloup, tady má je láva, v tom nějaké osvětlení, jako krásně tady lemuje, myslím si, že tady do toho nedru to docela zapadá, jako je to takové hodně zvláštní, upřímně, co si budeme, i ti Endermanové tady, ale řekněme, že na tomhle biomu je něco speciálně zvláštního, a to, že se tady vlastně v tomhle biomu neobjevují žádné monstra, kromě teda endermenů, Nebo tedy měly by to být aspoň nejklidnější místa tady v Nedru, ale jakoby i ty potvory se občas zaletí a podobně. Normálně je naturální spawn, monstery tady jenom těchto základních, jako například těch Endermanů. Hej, tady tady na čorku nějaký blok, ty potvoráků jeden, ale táhni dolů. <laughs> A na to, že tohle je jakoby teleportovací les, tak tam mě se neportla, no, zajímavé. A že tady čoří další bloky, no, to jsou potvory teda. Pokud bychom měli noční vidění, mělo by to vypadat nějak jinak, takže to otestujeme teda, jak bych to měl vypadat. Dáme se teda tohle a mělo by to být takové, no, fialové purpurové. Jo, tak tohle teda vypadá už tak jako nějak divně, přímě. Jako můj osobní názor na to je, že tohle fakt takové, nevím no, až moc přerůžově hele. Asi s tohle udělejte Minecraft pro holky, nebo já nevím, jak někdo to můžu nazvat, protože já nevím, jak je růžové, je to takové vyfetované celkem, jako. Asi jako bych si jen dal houbičky do toho tři piva, bych to ještě něčím a poté vešel tady do nedru. Nevím, je to takové, je to takové už zvláštní teda to noční vidění, no. <laughs> ještě pořád mám, je to ten jeden život, ne? Schválně, by zajímalo, jakým způsobem se tady těží, Uh, je to klasický blok, tak já předpokládám, že asi tímhle nástrojem by se mělo těžit rychle. Možná i něčím jiným se to těží, ale tak si to odzkoušet, nevím. Jako vypadá to jako klasický blok zhruba, no nějak tak mi to teda alespoň přijde. Jsou to takové jakoby rádoby stromy, takže to by se mělo asi kutat sekerou pravděpodobně, ale nevadí. <laughs> Máme zde novou funkci Locate Biome, kterou již nyní použijeme, protože mě samotného by zajímalo, kde třeba to udolí s tím Soul Sandem. Takže rovnou se tam je protnout, to je pevnost. Jo, jsem v Soul Sand veli, no. Tady je taková zajímavá novinka, že se tady vlastně objevují tyhle různé, nevím, fosílie a kostěné bloky, takže jako více mě, proč ne. A nevypadá to vůbec špatně. Teda zajímavé, jak to spolu sousedí. A dívejte, když to přejdete, takže o fialové a ty najednou je to takové úplně jináčí, že? Když se na to podíváte. Tady to prostě, když jste v těchto oblastech máte takové fialové okolí a tady právě takové jináčí úplně zcela. Což je taky docela hodně zvláštní přechod, teda upřímně. A co teda v těchto údolích nachází, teda kromě těch fosílí, tak můžete vidět sami. Aplikujeme si Night Vision, abychom tady lépe viděli. A víceméně by se mělo jednat o takové jeskyně, obsahující, nevím, odkryté z kameniliny, že ty fosíle, jak jsem říkal. Teďka je to takové dosti také zvláštní vidění, když to zase naopak modré, až moc takové, ale nevadí. Víceméně se jedná takové, o takové zvláštní údolí a jeskyně, které se do nedru také hodili. A proč ne? Jsou tam také i součástí ty velké sloupy z těch bazalů, či to tady má být bazaltu které teda bychom měli brzy někde vidět, akorát jsem tak na takém zvláštním pomezí mezi těmito biomy, že to je nechutné, to je nechutné, jak to tady střída ty barvy, oho, oh. ne, možná by tam byl nějaký přechut, třeba, že po pěti sekundách to teprve změní barvu, nebo tak něco, protože mi to všechno takové dosti zvláštní, ale nevadí. Ale nenašel jsem úplně přímo u uh, s těma A ten, nedr ten oranžový, hej. To je střídaný barviček, mi tak nějak přijde. Ty bazalty vám brzy ukážu, když už jsem teda narazil na tenhle zvláštní Crimsonový, já nevím, les nebo jakým způsobem další biome, tak ten je zase naopak strašně moc červený. Co se týče ještě těchto hoglinů, nebo takových, řekněme, nedrových kanců či prasat, tak tyto potvory se vlastně spavnují většinou v počtu čtyřech právě v tomto zajímavém lese. A ano, aktuálně vyprchává vlastně noční vidění, jak můžete vidět zde. Já jsem se teďka ještě portal a nedal mi to, a zde teda vidíte ten bazalový sloup, tady je hezky v nedru, v tom Soulsendovém údolí, nebo jak to je nazvat. K tomuto údolí bych ještě chtěl zmínit to, že se právě zde můžou spawnovat skletoní, jak můžete vidět i právě nyní. Hej, a ty přechody jsou teda vážně broken. Co se týče oprav předchozích verzí, tak nejvíte, že prostě květináč má sporek, což třeba dříve neměl, a že nedrák má změněnou opět texturu, což můžete vidět i teďka nyní. Jsou tady nějaké ty hřiby, varpet fungi, pak zde máme i nějaké další ty, Asi Crimson fungi, že? Přesně tak. Já jsem se tak nějak přesunul k nedrové pevnosti a můžete vidět, že tady opět krásně zapadá, i přesto, že tady máme ty nové biomy. Myslím si, že teda ten nether teďka dostane pravý říct. A za mě, jako tyhle novinky, to dá fakt luxusní a cením. Vypadá teda hodně úžasně, a krásným Night Visionem je to potom takové zvláštní to vidění. Ale jako víceméně proč ne vloženě. Jak se ptáte, jestli zmizely klasické glowstony, tak nebojte, ty jsou stále v nedruk mání. Víte co, ten Night Vision má něco do sebe. Jinak klasický nedr se teda nyní jmenuje nedr wastes, nebo taková nedrová pustošina či divočina, těžko říct, jak to chcete nazývat vy. Zkrátka prostě je to trochu přejmenované, ale to je nějak nic nového jako extra není. A když jsme v tom Crimsonovém údolí, takovém prostě krvelačném, nebo jak to jenom nazvat, tak samozřejmě, co, co jsem chtěl říct ohledně těch Crimson Planků a podobně a dorů, tak samozřejmě máme i tady tyhle dory a materiály a z těchto rádoby stromů můžeme také těžit tyhle různé bloky. Skvěle, otestujeme no, vidíte, jo. Jsou to klasické stromy, akorát tady už potom jsou teda normální bloky. Takže už to tady poté teda ta segerka ztrácí efektivitu. Nedrvárt blok dokonce. <laughs> a zde vidíte teda i ty krásné ty převisy, jak jsem říkal, ty vajny, že takové. Za mě rozhodně, až na tady tyhle přechody, dívejte jo, to je jak 3D, hyparáda. paráda. Tak až na tyhle přechody, jsou tyhle prvotní 1.16 novinky, pro mě teda fakt jako, že cením. A líbí se mi to rozhodně. Jinak, pokud se vám dnešní video, uh, více mě asi informativního charakteru, s mými dojmy líbilo, rozhodně zapojte na like, obličitě sdílení a určitě teď novinek je určitě více, jo? Neřekl jsem zde určitě všechny novinky ze 1.16, spíše jsem se chtěl teda zaměřit na to, co nového přibylo a jaký mám názor právě na tyto no novinky, protože se mě jakožto hráče Minecraftu a věrného fanouška této hry týkají a viděli jste sami, nevypadá to teda rozhodně špatně, za mě palec hore, dobré novinky. A tak tedy mějte se hezky zatím. Ahoj! Fuck off! <laughs> I'm a Trumpster, motherfucker.